Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a jsem tady s Marťasem. Čau. A ještě chci říct, že Marťas nebude moc mluvit, protože se poslední dobou zasekává, viď? Jako, není to tak, že by mu jako zakazoval mluvit, to je taky jako ne, no. Chtěl jsem to dát. Takže, Marťas, už mám pětkovou. Nice. Váš šestková. Tak to je libová. Už jsem pokročil s nějakýma věcma od té doby. Jo, tady si zautočím. Jo, dobrý, no já mám asi 4 vizardy. Si dělám tiskový na nám. Jo. Lidi, když tak můžete se připojit, jmenuje se Czech Guys. Jo. Uh-huh. A je to dobrý klan, máme tady dost, celkem dost donatů. A je to dobrý klan. Ty vole. Co? Okay. Ježíš, já jsem blbej. Dýňové. Já nevím. Nějaký retard. Ty máš v klanu draka. Ano, tak jsem to dal úplně na 100% na 3 hvězdy. Ty vole, já jsem tam dal jump spell a nikdo přesto neskočil. Přes ten plot. Já se na to můžu vykat. David 970 CZN hraje. Tuhle sezonu nedal ani jeden útok. Jo. Mhm. Takže abych ho kliknul. Počkej, ale... Podívej se. Si podívej, jo. 41. je. Mhm. Máš tam challenge? Jo. Počkej, já se nám kouknu. Jakže se jmenuje? 41. Jo. David 970 CZE. No a dojde ti nula, jakože toho, to nemá žádnou Lego. Takže nehrál tuhle sezónu. Kliknem? Jo. Aktivní lidi tady u nás nemají být. Máš tu challenge? Počkej, jo, dám hned. Lidi, jsou tady 2 volné místa. Nebo 3, já teď nevím, jestli se uvolní. Teď já nemůžu. Nemůžeš? Aha, za 5 hodin. Co jsem chtěl říct? Jo, že jsou tady 2 nebo 3 místa volné. A můžete se připojit. Náš klan donatuje, můžete se kouknout na donaty. Jako nejsou to úplně nějak velký, jo, ale dostačující. No, jako Tom 30. Nějaký losuje Tartar 12. Tak to je vážně. To je obrovský donate. Cože, on má 0. On nehraje. Nemá ani jeden útok. Takže já bych ho kiknul. Kdyby měl aspoň jeden útok, tak má ligu. Takže je neaktivní, absolutně. Já mám 1117, král Miroslav první, 1337, Zinr 138, Radus Dark 54, Martias 500, 0, Lukáš 10517, 88 donatů. Jelkator 137, Tartar Losue 76, to je druhý účet, abyste se nedivili jeho. Vejs 0, ty vole, Vejs má taky 0. O, díky, ty vole, nice. Peku, vidíte, když se připojíte, dostanete peku zadarmo, že jo? Od kohokoliv, já mám jako asi jedničkou, vole. Toho draka, toho teď budu mít na dvojku. Vidíte, peka, abyste nám věřili. Ty jo, Active Clan Invite Me, ty vole, no i když jako. Trojkový barbariany. Black Shadow. Napíšu mu join. Kaž, co je tohle za účet? Já jsem celkem bohatý. Já jsem tady dal 800 000 za ploty. Ty vole. Abyste lidi věděli, kolik má Marťas, tak má... Ukaž, 93748 goldů a 34668 elixírů, 4452 dark elixírů. A 680 dark elixírů. Mhm. Můžeš sledovat, když útočím? Jo, můžu. Jo? Mhm. A teď neútočím, protože si dělá peka. Jo. Mhm. Já si pojedu na datech, protože je to moc pomalý.
ryb. Počkám na tebe. Nikdo tady asi není. Pokud je tady někdo, tak... Děláš se armádu? Co? Děláš se armádu? Ne. To je základ. Pokud tady někdo je, tak napište. Že tady jste, protože já to nevím. Když tak se nás přidejte do friendu. No, tomu taky dám, když chce Ice Golema. Nemá být tak náročný, že jo? Kolež, jaký je to ten? Tam, no. 9. A nemá Golema. Tak ty. Ach jo. Co? Musím udělat ten. Jo. 20 gigů. Jakej? Abych zničil stromy. Jo. To jsem už měl. Win 150 stars on the champion map. Dick. Čo má to? Tak nic. Co mám v gold passu? Cože, já mám dva útok challenge na jednu. Teda, ježiš, já jsem dement, ne challenge. Jdu útočit. No, počkej, až něco najdu. Hero skin, velký hry, jak vím. To mě čeká lidi, protože jsem si koupil gold pass, že jo, Marťas? Jo. A je to výhoda si koupit gold pass. Kam já tohle vyhodím? Koho? Avertik. No tak je aktivní. No a. Ježiši. Gangster. Gangster Shahil. Ha, Shahid. Ty co to je za jméno? Nevím. Nějaký mexický jmén. Gangster. Gangster Vegas. Ty kráso, 500 tisíc. To bych dal. Ty. Já ne. Jo, aha, to jsou zprávy. Ne, ty ploty vylepšené. Boldu máš dost. Tyhle bych vylepšil. Čtyřkový. Pravda. Plně. To bys udělal tu největší blbost, co ne. Já vím. Koukej, hele, tohle bych udělal. Je. Ne, bacha. 920 tisíc. To by bylo levný. Jo, děkuji. Koukej. Kam koukej? Dělej to. Ty krás, kolikátko to je? Trikla, to je hustá už. Gangster Vegas. Teď to je vlastně video, co? Cože? Že z toho bude video. Jo. Ježiš, já si nezap webku. Tadá. Ježiši, takový vajco, ty vole. Radši ji nebudu mít. Nebo byste se mě ještě lekli. Ty vole. Wow, 6000. Ty vole. Můžu smrkat. Ha, ha, ha. To jsou ten nerd. Tartar Lusové. To ani není Čech, ty vole. To jsem tady vzal u nás v konu. Nevím. 3000 lut. Nevím. Ale ještě, že tu je, ne? Okay. Hlavně, že tu je, ne, ještě, že tu je. Lidi, napište mi, kolikátkovou máte Queenu nebo Kinga, jo? Dolů. Já už vlastně dělám pětkovýho Kinga. Oh, ty krása. Jo. Nice. Nice. Ukaž můj profilek. Co? Ukaž můj profilek. Ok. Oh. Jdu ven tak zatím. Tak, tady má profil Marťas. A takhle vypadá. Ty vole. Jsem byl drak na koní, ne? Ne, asi. Taký uchyláček. Koukej na ně. Fuj. Až se ukáže. Čekej, co jsem chtěl? Ukaž armádu. Marťasová armáda. Měl jsem elixíry, tak jsem tam udělal 100 archerek, ty. Teda archerek, co já měl zase. Velký rek. Archerek. Ty máš čtyřkový, jo, už. Už dávno. Oh, nice. Kam ale ta pětková... Ukaž se ho v klanu, ať se víš, že se tady dobře donatuje. Jo, dobře. Ukážeme vám, co má Marťas v klanu.
dvojkovýho vizarda, dvojkovýho draka, pětkovýho vizarda, čtyřkovýho goblina a heist. Takže to, dobrá věc. To můžete mít taky, když přijdete a já vám dám klidně baby dragona nebo vičku. Gangster štajt. Nebo já nevím, co to je. 10 minut, už nevím, co mám dělat. Já už jdu útočit. Kde mám si to? Dát tu pepku nebo ne? Právě debil. Dík. Já mám ti zasekaný, to radši vypni. Já mám se vyměla, ty má praskne ti to. No tak jasně. Tak útočím, jdu útočit. Jo? Já si to vypnu, já seru. Štahýt. Takže kinžík. Kinž. Už koukám. Uršula? Pošli Uršulu. Tak ne. Abych poslala Uršulu na Kinga. Kde je Uršula, prosím tě? Valkyrie. Máš to sklamu nebo co? No. Proč je to? Díka. Kde byl nějaký? Kam myslíš, že to dáš na 100%? Tak zabiju ty vole vesničany v tom tam. Jaký vesničany? Já jsem to. Já jsem tam dal ten poison. Jo. Máš to rozkliknit? Jo. Štahýt. Kámo, ty valkýrky jsou OP jak hajzl. Fak, jak prase. Ten tam no. Dáme pánové, buď zítra, nebo dneska, udělám stream, jak to bude s natáčením, takže koukejte určitě. Doufám, že všichni. Kam to dáš na 100, bro? Jo. 100%. Pěkně ty. Takže koukejte na můj stream, který bude buď dneska, nebo zítra. Chtěl bych vydávat každý video. A to potom se budeme bavit na tom streamu. Takže se nezapomeňte kouknout. A kdybych měl PUBG, kdybych na to měl místo, tak to klidně streamuju, ale já nemám, takže nic. Mám si armádu navíc. Chtěl bych mít místo na PUBG. PUBG Mobile. Tyvo, já si pořád nedělám armádu. Lidi, tohle je moje armáda, pokud byste nevěděli, jaká je moje armáda, tak je to takováhle. Ještě jednou lukovkou. Taková tady. Která už je v armádě. A tak jsme ty spely. Cože? Už je hotový. A co? Spely. Já jsem to měl hned hotový. Pekka Dragon, Ani. Kedy budeš útočit? Počkej, já si dám peku, abych ti mohl dát. Nebo chceš dvojkovýho draka? Peku. Dobře. To je lepší. Mlí mě břicho. Už ti star bonus, ty vole. Já taky. 20 000 slyšíš to? Jo. Elixíru. Za jak dlouho máš star bonus? Teď jo, a potřebuji 2 hvězdy. Jo, ha? Armádu, já mám za 5 hodin dík. Dík, mi bolí kam břicho. Dík. Nebo vám můžu dát tyhle ty gianty. Gianty. Giant. Tyhle gianty. To může být ještě stream ze standov. To je pravda. Jak lepne pepka. Yeah. Ty nehraješ. Já se tam všechno dělá. Super. Buildry nemám. Měla se mi armáda. Tak to tady budu dělat sám, ty vole. Co budu dělat? Ukaž našeho nejlepšího hráče v klanu. OK. To je vole Rider Boy, ne Crystal. Kde si dáme no Crystal? Ty vole. Tamhle výpek. To je dobrý, no. Jak tě lidi, tak potřebuji taky. Škoda, že nechce být v Clan Wars, no. Rip. A rip.
potkal týpeček na Town Hall, Town Hall 10, nebo Town Hall 10, už nechce být v Clan Wars, já nechápu. To taky nevím. Proč jako? Town Hall 10. Town Hall. Town Hall. Ty vole. Kdo to má? Ty král. Král Miroslav Bestok. Králíček Miroslavík. Zdravím všechny z klanu, jsem rád, že tu jsou. Co je? Nic. Ty vole, co máš za problém? Zdravím. Co je tar, tar, tar? Zdravím všechny lidi v klanu. Clan Wars. Co je tohle? Co je tohle? Co je tohle? Aha. Sociál. Jo, my jsme strašně. Jo, no. No tak bohužel si s někým psát nebudu, protože mi to zabije. Já mám ty starý účet. Jasně. Já jsem ve frendech. Co? Ukaž, jak jsem vypadal. Takhle. Ty jsi to pak jen akrozil. Já vím. Ukáž, dej tam tohle. Měl jsem hogy. I valkýrky, i gianty. Teda. A pošli mi to. Kolikátkový, čtyřkový. Count. Já jsem měl pětkový vizány. Cože? Tak to je hustý. Ukáž, nadiktuj mi to prosím tě, to jméno. To číslo moje, starý. Hashtag 218. Počkej, já si to vypnu. Ne, 2J8. Tak vole. Jo, jako 8. 2J8. Ulo. Ulo. Uh-huh. Ulo. Jej. Co? Jej. Ju. Ne, tvrdý i. Aha. Kurva. Jisk. Stany nejde mám slipa. No prostě. Ale prostě. Au. Au. Kamo. Ježiši. Dvojkovej jsem měl. Třeba, ale to jsou vzpomínky dobrý. Spíš špatný. Jedno. Je na mě někdo útočil. Tak tisíckrát bych řekl. Jo no. Čum, co tady mám? Romain. Já vím no. Fortune 3. Ne, to je ještě jeden profil, ty jsi měl předtím jiný. Neměl. Bez tak nejsem já, vole. Ale ty jsi dřív. Já mám stejný level jak teď. Jo. Jo. Ty myslím. Máš 59. Jo. Tak se podívej. Da. Da. Já to musím opisovat znova. Nic. Jo, musím. Aha. Ty jsi nerd. To je velmi záživný stream. Měli byste si u nás učit. A jo, já jsem zapomněl. To vás musí bavit lidi, i když na to že nikdo v životě nekoukne, ale to je jedno. Da. Da. Kopy.cz. Tak Avent. Kopy. Avert a. A proč jsem ten debílek nejde? Search player. Tak proč jsem ten avent nejde? Protože má prý dobrý klan. Tak si vidíš, že prdel. Radost. Já ho vyhodím, mě to je jedno. Dáme pána, to asi bude konec, protože to je 20 minut a my tady nemáme co říkat, protože Marťas za chvilku stejně hrát nebude, takže... Už radši vypni, ona to je strašně cringe. Ne, asi. No tak ty vole, kdyby jsme se chovali jinak, tak ne. Čau. Takže lidi, zanechte dislike, ne, kukám, like, cringe content, Town Hall 10, zanechte like, šerněte to, Town Hall 10, dejte si zvoneček, aby vám, proč nejde upgrade s Bilmer, potichu, aby vám neunikl stream další, dejte odběr, když to blížnu, tam to budeš slyšet. A nevím. Ale potom, já si jdu koukat na stream.